Jmenuji se David Schneider a pracuji ve firmě Megapixel.cz. Dnes se spolu společně podíváme na nový digitální kompakt s výměnými objektivy od firmy Samsung, a to je Samsung NX200. Nejprve se podíváme, co dostaneme spolu s tímto přístrojem v balení, a potom se půjdeme podívat i na široké příslušenství, které lze k tomuto přístroji zakoupit. Takže po rozbalení krabičky nalezneme spolu s přístrojem následující. Samozřejmě tělo fotoaparátu, objektiv 18-55, tady ta sada je pouze s jedním objektivem, akumulátor, dále pak zde nalezneme softwarová CDčka, záruční list, manuál v českém jazyce, dále potom kožený popruh na rameno, USB kabel pro připojení a stahování dat do počítače, kabel k dobíječce do zásuvky. Máme zde v krásném plastovém pouzdře takovýto interní blesk, který se potom nasazuje na přístroj. To si potom ukážeme. A dále zde nalezneme ještě dobíječku baterie. Tak. A sluneční clonu na objektiv. Tak, to by bylo co do příslušenství vše. A jdeme se podívat na samotný fotoaparát. Musím říct, že oproti NX100, která byla jako předchůdce tohoto fotoaparátu, je tento přístroj opravdu znatelně menší. Je to dáno samozřejmě konstrukcí těla, kterou Samsung zmenšil do co možná nejmenší, ale přitom uživatelské podoby. Když se podíváme na spodek fotoaparátu, máme zde dvířka, pod které se potom dává přiložený akumulátor. Ten akumulátor nelze dát do přístroje jinak než dobře. Pokud ho dáme obráceně, prostě tam nejde. Zapomněl jsem zmínit zde slot na paměťové karty. Fotoaparát používá SD, respektive SDHC paměťové karty a zde je proto připravený slot. Jak jsem již zmínil, tento fotoaparát má na vrchní straně sáňky na systémové blesky od Samsungu, po případě jejich přiložený interní blesk, který se zasune do sáněk a potom po vyklopení funguje jako interní blesk. Tento blesk je samozřejmě rozšiřující záležitost, protože tento fotoaparát vzhledem k tomu, že má velký snímací senzor APS-C s rozlišením 20,3 megapixelů, zvládá i zhoršené světelné podmínky velice dobře. Nicméně lze tento přístroj rozšířit poté o, jak jsem řekl, systémové blesky Samsung, buď tento malý blesk, anebo samozřejmě i blesk větší. Jak jsem z začátku předestřel, lze na tento fotoaparát dokupovat a vyměňovat i jiné objektivy. Zde mám pro ukázku pevnou 20, nebo po případě 18-200, která je velice zajímavá svým univerzálním rozsahem. A pro cestovatelskou fotografii je výborný, že nemusíte přehazovat objektivy například v prašném prostředí a nemáte problém potom se zaprášeným snímačem. Horní strana fotoaparátu potom je osazena ovládacím kruhovým voličem, na který jsme prakticky zvyklí z každého typu takovéhoto fotoaparátu, kde můžete nastavovat plný manuál, který je zde, potom prioritu času, prioritu clony, plný automat, programovou automatiku, po případě videosekvence a scénické režimy. Hned vedle kruhového voliče máme poté spoušť dvoupolohovou, která reaguje na jemné namáčknutí ostří, na domáčknutí poté fotografuje. Zde máme potom přepínací volič kruhový, kterým lze jak zoomovat fotografie, po případě vybírat ostřící body, nebo poté nastavovat expozici. Zde máme tlačítko zapnutí, vypnutí fotoaparátu, respektive je to jako u kompaktních fotoaparátů zoomovací prstenec, tak tady máme zapínání. Po zapnutí fotoaparátu po nás přístroj chce základní nastavení, a to je samozřejmě časová zóna, po případě čas, datum a jiné. Toto nastavení lze přeskočit stisknutím
spouště. Nyní vidíme, že se po samozřejmě sundání krytky tento přístroj připraven fotografovat. Podíváme se na samotné nastavování tohoto fotoaparátu. Pokud stlačíme tlačítko menu, dostaneme se do přehledného menu fotoaparátu a lze nastavit jakýkoliv fotografický i nefotografický režim, takže my se podíváme takhle jednoduše po menu fotoaparátu. Nejdřív bych nastavil fotoaparát do českého jazyka. Tak. V tuto chvíli na nás již fotoaparát bude mluvit v naší mateřštině, což je samozřejmě mnohem příjemnější, než bádat, co který význam znamená. Na zadní straně fotoaparátu vedle displeje poté máme tlačítko pro zapínání videosekvencí. Je to přímo spoušť udělaná na videosekvence, takže když fotoaparát držíme, je poměrně dobře při ruce a můžeme automaticky rovnou zapnout video. Dále zde máme potom tlačítko pro nastavování korekce expozice, tlačítko pro vstup do menu, funkční tlačítko, které lze si samozřejmě vyvolat kdykoliv veškeré nastavení fotografické, které potřebujeme, a zobrazí se nám zde na displeji, který je potom hodně přehledný a velice dobře graficky provedený. Jak je vidět zde nápověda, lze upravit tímto kruhovým voličem, který je nahoře ze zhora fotoaparátu. Další tlačítka, která jsou na fotoaparátu ze zadní strany, jsou tlačítko pro prohlížení fotografií, tlačítko pro mazání fotografií, kruhový volič spojený s křížovým voličem, jak jsme zvyklí už vlastně standardně z fotoaparátu. A to by bylo k tlačítku na zadní straně všechno. Zde musíme zmínit samozřejmě inteligentní funkční tlačítko na objektivu, přepínání manuálního automatického režimu, a to je v tomto případě k tlačítkům ovládacím prvkům vše. Dále bychom si mohli říct něco o takzvaném Magic nastavení. To je na volitelném kolečku označené Magic. A pojďme se podívat na to, co nám po přepnutí tento režim dává. Tak, jak jsem řekl, po nastavení na kruhovém voliči na Magic se nám objeví takto graficky krásně zpracované prostředí a zde si můžeme poté vybrat buď magický rám nebo inteligentní filtr. Vypadá to potom takto. Magické rámy. Zde vidíte grafické provedení rámečku, které tento přístroj nabízí přímo, nemusíme poté v nějakém grafickém programu tyto věci dodávat. Vidíme, že těchto rámečků je zde velice hodně a musím říct, že pro běžného uživatele, který si rád hraje s grafikou ve fotografiích, je tato věc velice zajímavá a pěkně propracovaná. Můžeme si například takhle vybrat loď a zde bychom si umístili svoji fotografii přímo, jak potřebujeme. Dostaneme se k druhé věci, která lze tady nastavit, a to je inteligentní filtr. A jak vidíte, zde můžeme například fotit miniaturu efektem rybího oka. Inteligentní filtr je tady skici, která je poměrně zajímavá. Potlačení mlhy, po případě polotóny, měkké zaostření, nebo starý film, kde vám vlastně tuto fotografii hodí do černobílé, po případě sépiové barvy a udělá vám i efekt poškrábání fotografie. Takže zase pro člověka, který není moc znalý v grafických programech, je tato věc velice zajímavá. Další velice zajímavou funkcí je panoramatický režim. Tento panoramatický režim nemusíme přepínat, jakým způsobem chceme táhnout potom a fotografovat. Lze samozřejmě rovnou namáčknout a případně táhnout nahoru a rovnou nám ten foťáček spojí vyfotografovanou fotografii a máme panoramatický režim.
Když se podíváme na scénické režimy, tak scénické režimy jsou zase udělány velice dobře graficky a máme zde možnost fotit noc, krajinu, portrét, máme zde možnost fotit jakoby děti, sport, detaily, makro, kytičky a podobně, ofotografovávat text, což je poměrně zajímavé také. Tento fotoaparát umí velice dobře detaily i se základním objektivem. Západ slunce, protisvětlo, máme zde možnost focení ohňostroje, a, nebo pláž a sníh, odlesky a tak. Pojďme se podívat na některé kousky vyfocené právě inteligentními filtry a přednastavenými režimy, jako jsou ty rámečky a podobně. To by bylo asi tak vše k nastavení fotoaparátu, co se týče přednastavených funkcí. Manuální funkce samozřejmě zde nebudu zmiňovat, je zde samozřejmě možnost nastavení clony času, citlivosti, expozice. Takovéto věci tam samozřejmě jsou. Ještě na horní straně fotoaparátu zmíním dva stereo mikrofony a jeden reproduktor pro nahlížení a na, jakoby, příposlechu zvuku u videa. A zde z boku fotoaparátu máme poté možnost připojit do konektoru HDMI kabel a USB kabel pro stahování fotografií. Jak jsem již v úvodu zmiňoval, lze dokoupit na tento fotoaparát velice zajímavý objektiv 18-200, který je poměrně slušně zpracovaný a je výborný například pro univerzální focení pro cestovatele. Lze zakoupit jakýkoliv blesk, po případě pevná ohniska, a jakékoliv jiné příslušenství, karty, brašny a podobně. A toto vše lze zakoupit na www.megapixel.cz.